Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Tesla s Karotkou. A dneska si budeme povídat o tom, jak jsem boural. A jedna škoda byla i přes 250 000. Pojďme na to. Úplně na začátek já vím, že ten dotaz přijde, protože přišel jako opačně. A proč nemám už bílé sedačky? Hele, já se musím přiznat, že mám rád nějaké jako změny a teď jak jsem se vlastně potkal s pár autama, které měly černý sedačky, říkal jsem si, ono to není zas tak zlý. A jestli se nepletu, moje stará trojka má pořád ještě kůži a ne kožinku. A tak jsem si řekl, že to dám zase pro změnu pryč a udělám si interiér černý. Přemýšlím možná, že dokonce i tu světlou alcantru na palubní desce nahradím alcantrou tmavou. Pojďme ale, kdyby se ty potahy někdo chtěl, tak jsem ochotný je za velice příjemné peníze přenechat dále. Pojďme na dnešní téma a to je já a bouračky. Samozřejmě budou to bouračky jak ty, co někdo udělal mě, tak ty, co jsem bohužel udělal já někomu. Budu moc rád, když tohle video budete brát jako jakési ponouknutí k diskuzi a podělíte se o to, jak vy jste bourali, proč jste bourali, co se stalo a kolik to třeba stálo peněz. Moje bouračka, která byla číslo 1, byla totálně úplně stupidní, plácnul bych se prostě po čele. Když jsem měl Land Cruiser 120 od Toyoty, tak jsem jezdil do školy na nástavbu, já jsem vystudovaný fotograf, mám učňák a potom nějakou takovou tu ekonomickou podnikatelskou nástavbu. Jo? Reálně se prostě 2 roky učíte počítat výplaty. Což jakoby nepotřebujete, protože když si uděláte velkou firmu, tak vám to počítá účetní, ale OK. A vlastně my jsme u té školy se parkovalo takhle, vedle sebe, jo, zadkem nebo předkem k silnici. Vlastně podobně jako se parkuje třeba u obchoďáků. A já si pamatuju, a naproti té škole stojí Budvar, pivovar. A do Budvaru samozřejmě to je ze zadu, tam najíždí kamiony prostě s chmelem, vždycky tam celý strašně smrdělo a tak dále. A já si pamatuju, že jsem takhle stál na parkovacím místě, skončila škola, stál jsem zadkem k silnici, sednul jsem do svýho velkýho teréňáku, nastartoval jsem, dal jsem tam R jako raketa a podíval jsem se doprava, nic nejelo, podíval jsem se doleva, nic nejelo, pustil jsem brzdu a šápnul jsem na plyn. Že tak jako efektně vyjedu rychle dozadu, tam dopředu a odjedu pryč. Jenže, jak jsem se podíval doprava a doleva, tak jsem se nepodíval, že za mnou stojí německý kamion. Já jsem to napálil do německého kamionu, kde jsem trefil jeho vlastně přední kolo a jeho, řekněme, blatník, tam co má ty schůdky do kabiny. Dopadlo to tak, že já jsem mu koulí prorazil ten blatník, trošku jsem mu vohnul tu poklici na tom kole. A víte, co se stalo Land Cruiseru? Nic. Respektive jedna jediná věc, a to je to, že jeho šroub z kola mi vytlačil parkovací senzor do zadního nárazníku. A to je všechno. To je jediná věc, co se Land Cruiseru jako stala. Musím říct, že ta bouračka samotná, jako samozřejmě, no, tak to drclo. Mnohem horší na tom bylo domluvit se s německým řidičem, který měl jenom německy na vyplnění papíru, protože samozřejmě ty papíry jsme vyplňovali jeho v němčině, protože já jsem papíry v autě neměl, já jsem byl mladý, blbej, nenapadlo mě, že tohle stojí, jako je potřeba v autě mít, že jo? A celá ta komunikace v podstatě probíhala přes Google Translator. Jo, vlastně jsem vysvětlil, hele, žádný policajti, buď v klidu, prostě pojišťovna ti to zaplatí, prostě blá, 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 že jo? To bylo jako fakt nepříjemný. Pak uběhlo moře času a už jsem měl Audi, tu moji vysněnou 3 litr nafta, prostě machokára, že jo, měl jsem to asi, já nevím, v 23, možná 20 dokonce. To auto jsem jako fakt žral a to žeru teda mnohem víc. A jel jsem tenkrát do Globusu. Máme v Budějovicích takový trošičku složitější kruháč v tom, že vy když na něj přijedete a chcete jet doleva, to znamená, že ho obkroužíte, jedete doleva do Globusu, tak z protisměru vlastně se tam napojují auta od Písku, Hluboké nad Vltavou a tak dále. A ten jejich pruh je vlastně jejich. To znamená, že oni vám nemusí dávat přednost. Je to trošičku jiný řešení, jo? Protože vy, když přijíždíte právě od Písku Hluboký, tak nejedete tak, že byste tam měli čáry na zemi a museli zastavit a pustit. Váš pruh se vyloženě přidá na ten kruháč. Tím pádem vy máte přednost, i když nejste na kruháči. Já vím, že dříve si říkalo, že přednost mají ty na kruháči, to se pak změnilo, řídí to značky, ale takhle tam prostě je. To znamená, vy když potřebujete od Budějovic do toho Globusu to okroužit a nemůžete tam jako přímo odbočit, tak buď to zastavíte, nebo to okroužíte ještě jednou. Já jsem tam zastavil, ne teda kvůli svý blbosti výjimečně, ale kvůli tomu, že zastavili auta přede mnou, zastavila a do mě to zezadu napálil chlapík, který nekoukal. To znamená, nabudal mi nárazník
já si dovolím teď říct jako jednu věc, já nikdy nechápu takový to, že se lidi srazí takhle na frekventované ulici, nemají jakkoliv vlastně zničený auto, nepojízdný a jdou to řešit na tom místě. Zablokují celou silnici. Lidi, nedělejte to, nebuďte kreténi, vystupte, vyfoťte si to, máte za minutu hotovo, sedněte do auta, řekněte frajerovi nebo frajerce, hele, jdem tam na parkoviště a tam to jdete vypsat ty papíry nebo volat policajty. Jo? Myslím si, že když do vás zezadu někdo nabourá, tak je to vždycky jeho vina. Jo, bezpečná záležitost, blablabla, vždycky je to jeho vina. Věřím, že existují nějaké třeba výjimky, ale v podstatě vždycky je to jeho vina. My jsme odjeli k Decathlonu na parkoviště, tam jsme to sepsali, on byl úplně vycukaný. Říkám, ale v klidu, zaplatí pojišťovna, to vůbec jako nic nebude stát. A byly to malý ťukance jako v minimální rychlosti, to auto se nějak nepoškodilo, nic se tam jako nepodělalo. Pojišťovna to zaplatila, měl jsem náhradní vůz, pohoda. Druhý případ z Audi, pusinka na prdelku. Bylo, když jsem odvezl svoji přítelkyni na nechty, jel jsem domů udělat si pěkný večer, jo, prostě YouTube videa, nějaký PlayStation, nějaký seriály, prostě čilíček bez ženský doma. A asi tak 2 kilometry od toho, co jsem jí vyhodil, jsem zastavil na červení na semaforu a zezadu to do mě napál Renault. Vy si možná říkáte, proč zmiňuji, že to byl Renault, protože do nárazníku můj krásný černý Audi vyrazil zkrátka a jednoduše píču. Já doufám, že tu fotku pořád mám, já vám to vždycky budu vkládat fotky, když nějaký fotky budu mít nebo něco takového, jo. A ten pán vypadal, že si veze normálně nějakou prostě holku zaplacenou, protože holka mu vyskočila z auta, v podstatě jako odešla. On byl úplně vyklepaný, úplně byl v prdeli z toho prostě, jak když někoho chytnete přičinu. Říkám, bráško, jako v čilu. Pamatuju si, že jsem tenkrát měl iPhone 5, který byl známý svojí umírající baterií a ten telefon se mi furt vypínal, takže jsem nemohl napsat té přítelkyni, že jako hele, stalo se tohle prostě, třeba přijedu později, ačkoliv jsem pro ně jezdil třeba v 1 ráno až, jo, takže, a bylo to třeba v 7 večer. Oni holky si pak dali vínečko a tak. Takže jako tohle bylo takové docela divoké. K Audi si pak váží ještě jeden drobná věc, kterou jsem nikdy nenechal opravit, protože jsem si nechtěl nechat sebrat bonusy, a to je to, že když jsem odjížděl od místa, kde jsem měl fotoateliér, to je tak krásný, jezdí předpisově, víte, se na tom krásně, vás nemusí stresovat, že jedou proti vám policajti. Já to dělám, občas to jako fakt dělám moc rád, že jdu třeba 95 na tempomat, to jste v nějakém tom jako té zóně, kdy vás jako, kdy je netrápíte, kdy je nezajímáte, jo. A odjížděl jsem od místa, kde jsem měl, zabrzdíš tady na zastavený auto, nenávidím tady ten ghost braking v podstatě. Potom bude jaký video. Odjížděl jsem od místa, kde jsem měl fotoateliér tenkrát a tam byly sloupky, které byly vysoké v podstatě tak jako kousek pod zrcátko. Jsem zacouval, dal jsem plnej pravej a vzal jsem zadní dveře a blatník tím sloupkem. Dveře jsem trošku prohnul, blatník a dveře jsem odřel, s tím, že jsem tu odřeninu v podstatě téměř dočista vyleštil tempem. Jako vy mi nebudete věřit, co já jsem na starých autech všechno vyleštil tempem. Neuvěřitelná věc, jako. Jo, samozřejmě na nový auto, jako jsem měl třeba Hyundai nebo Superba, tam jsem to vlastně taky zkušel, tam bych to jako nedal třeba na úplně nový auto, ale jako na ty starší auta to tempo za mě osobně funguje jako fakt luxusně. A poslední bouračka z Audi byla ta v podstatě fatální. Byl pátek, večer a já jsem si jel do jedné kovovýrobní firmy pro takovou destičku, co jsem potřeboval na stabilizátor ke kameře, protože druhý den jsem natáčel svatbu. Vlastně moje první natáčení svatby. A když jsem z toho místa vyjížděl, byl pátek špička, jsem se napojoval na hlavní a potřeboval jsem jet doleva, ještě pro něco, takže koukám, že pravá, levá, spousta aut. Najednou vidím, že zprava vyloženě nic nejde, zleva se přibližuje Hyundai, myslím, že to byl Getz. Pamatujete si, říkám mu, Hyundai nezastavíš, jo? Hyundai nezastavíš. A má blinker, říkám, OK, odbočuje ke mně, můžu vyjet. Jenže on neodbočoval, on si ten blinker asi zapomněl a napál mi to do předku, do předního kola. V tu chvíli v autě se rozblikalo úplně všechno, ABS senzor v prdeli, tenhle senzor v prdeli, světlo v prdeli, všechno se jako rozblikalo, úplně šílený. Předjíždí mě dodávka, to je špatný. Ale jedu v 95 a jedu předpisově. A v podstatě to auto dopadlo to tak, že než jsme teda volali policajty, protože mi bylo jasně, že ta škoda bude jako obrovská. Po hodině čekání, kdy jsme vlastně blokovali ten hlavní tak z Budějovic na Tábor nebo na Prahu, tenkrát ještě nebyla dálnice, tak po hodině čekání volám znova, oni mi řekli, hele, my jsme prostě někde tady řešíme. Říkám, OK, tak to prostě serem, tak jsme to prostě vyplnili ty papíry. A pán byl jako taky úplně hrozně nasraný, říkám, hele, mě to mrzí, ale jako vaše auto je plně pojízdný, on měl ten v podstatě jenom promáčlý nárazník, jo, protože vepředu máte deformační zónu, takže že jo, to jakoby nepokřupe, nerozbije se to, ono to spíš tak jako propruží dost často.
A on mě odjel. A říkám, já to chápu, ale auto vám opraví, budete mít náhradní auto, na všechno máte nárok. Já vždycky, když mám bouračku, tak buď to já nebo donutím viníka zavolat na svoji pojišťovnu a nahlásit to rovnou. Protože v tu chvíli už máte tu jistotu, že se nebude vymlouvat. Normálně mu řeknu, hele, teď tady zavolej a chci, aby si řekl, hele, já jsem váš zákazník, váš klient, tady toho člověka s tím rodným číslem jsem teď naboural. Přiznávám se. Jo, zaplaťte mu škodu. Tohle jsme všechno udělali. Chlapík pak odjel, já jsem čekal asi ještě hodinu na odtah. Audi odtáhli. Bylo sranda, že jsem pak teda ve svých asi 21 letech mě mamka půjčila auto, měla bílou X5 v M paketu od Bavoráka, takže to absolutně jako machokára, že jo. Tak mi to půjčila, abych se na tu svatbu dostal, že na té svatbě, jako, která byla na vesnici a patří mezi mojí top 5 svadeb, musím říct, tak jsem si připadal trošku, já nevím, jako na myšlenky nebo... Dobrý, to bylo teda Audi. Pojďme na Superba. Superbu, přiznám se, si nejsem jistý úplně chronologičností těch bouraček, ale v podstatě za všechny mohl někdo jiný. A dvakrát to bylo ujetí od nehody. Za prvé byli jsme v Táboře, v nemocnici, u lékaře, přijedeme domů, jdeme do obchodu, nakoupíme, přijedeme před barák, nebo před panelák tenkrát a koukám na autě, je nabořený přední blatník. Říkám si, aha, tak jsem byl do toho Lidlu, jestli nemají prostě kamery, tam, kde jsme stáli, oni říkají, hele, tam jakoby nic nemáme, ty kamery, protože vás nenapadne, k autu chodíte dost často ze zadu, že jo, já třeba parkuju prostě u nákupáků popředu, abych mohl do kufru na nákup. A nevšimnete si, že máte bouchlej přední blatník a vlastně jakoby sloupek v vozovkách, jo, dveře vlastně částečně i. A bylo to na straně manželky, jestli to taky nevšimla. Takže jako to dopadlo tak, že jsem to v podstatě vzal jako na havarijko a jako smůla, no. Tam to byla oprava asi za 50 000, protože dávali nový blatník, museli to všechno, že jo, rozstříknout, rozstřík teda si děláš na podruhý, poprvé to nenapadlo, nevím proč. Dobrý, druhá bouračka, to musím říct, že bylo naprosto dokonalé načasování v naprosto na píču době. Moji manželku odvezla na začátku vlastně jakoby, jak to říci, ne, v prvním roce syna skončila moje manželka v nemocnici kvůli žlučníku a já jsem byl teda se synem, který, já si nechci jako stěžovat, ale představte si, že máte dítě, který je kojený, odmítá mlíko z lahve a jste na ní najednou úplně sami, jakožto chlap. Já jsem nikdy nebyl takový ten táta, přijdu domů, otevřu si gambáč a koukám na fotbal. Já jsem se vždycky jako staral o svý dítě. Myslím si, že jsme jeli, že jeden většinou až jako pade na pade s manželkou. Ale tohle bylo, takže to bylo jako docela hustý. A my jsme přijeli právě se synem z nemocnice, z návštěvy manželky a říkám, volal jsem tchýni, jestli bych tam mohl jako si na chvilku nechat, že bych si vzal pro balíčky do zásilkovny, které jinak mi to jako vrátí a tak dále. On říká, jo, že jo. Jsem vzal pro balíčky, nebo si jsem na benzínku se natankoval, to jsem potřeboval. Přesně jsou ty spalováky, způsobují nehody. Když jsem pak odbočoval takhle z hlavní nahoru pro ty balíčky, tak tam z vedlejší vyjelo auto, ale vyjelo moc brzo, takže mi nabralo zadní blatník, kolo a zadní dveře. Respektive dveře netrefil, ale jenom tu mezírku mezi kolem nebo blatníkem, řeknu, a dveřma. Pánovi jsem, musím říct, úplně dokurvil den, protože pán mi říkal potom, že ho zrovna vyhodili z práce, takže mě mrzelo, že jsem mu způsobil jako další trable. A takhle to jako bylo, no. A poslední nehoda, protože s Hyundaiem a ani s Teslou jsem neboural, moje bylo zase super. A bylo to tak, že vlastně moje manželka s ním občas jezdila do práce. Nebo s ním prostě občas jezdila. A jednou přijela z práce a říká mi, hele, můj teďka říkal, že máme nabouraný zadek. Říkám, cože? Jsem šel, fakt zadní nárazník. Ono, jak to byl nárazník, tak on byl takovej popraskaný a lehce podřený. Fakt jako byste si toho na špinavém autě nevšimli. A bylo to nabouraný, ne? A teď jsem začal jako přemýšlet, kde se to mohlo stát, protože se to jasně stalo na parkovišti. Reálně to auto asi nikde jako nebylo, dokonce jsem si pojel pro fotky třeba, protože jsem si často fotím auto, že jo, tak jestli už je to někdo jako viděl, kdy se to asi stalo. Nakonec jsem zašel za majitelem naší kancelářské budovy, kde mám kancel, a ho poprosit, jestli nemá záběry, prostě se nemá kameru jako vzadu na parkovišti. Říká, že jo, říkám, já jsem tam byl cca v tenhle čas, tak jsme to našli. A teď vidím, jak paní vycouvala se svým Doomstrem. Vypadalo to, že si chtěla zařadit jedničku, rozjet se ven a asi si dala zpátečku a nakouřila to do mě. Já to video někdy mám, nevím, jestli ho jako najdu, ale na tom bylo vlastně nejvtipnější to, že ona fakt jako reálně ujela od nehody. Stejně jako ten v Táboře, jen tahle byla na kameře. A tak jsem zjistil, jako kdo to je, protože tam samozřejmě znají ty nájemníky.
Šel jsem za ní v té budově a říkám, dobrý den, a oni, dobrý den, s čím jste přišel? Protože to bylo, řekněme, služby zdravotnické. A říkám, no, jste mi nabourala auto. No, cože? Říkám, no, vy jste mi nabourala auto, on tady na videu. A on, jo, to jste vy s tím super, no já jsem za váma chtěla jít. Nikdy nedělejte, že za někým chcete jít, protože je to kurva ujetí od nehody a je za to flastr. Vynaložte alespoň nějaké úsilí, pokud vám doma nezvrací krev v dítě a zkuste se najít toho poškozeného. Obzvlášť, když jste v kancelářské budově a to auto parkuje na soukromém parkovišti pro nájemníky v té kancelářské budově, že jo? Tak najdu majitele toho auta asi tak do 3 minut, ty vole. Takže tak, no, pak jsme to jako sepsali potom jako u ní v ordinaci a normálně to dělali jako na pojišťovnu. A tohle to byly moje dopravní nehody. Co vy? Zrušili jste nějaký auto jako já svojí blbostí Audinu? Hoďte mi to do komentářů. Mějte se moc krásně. No a zase příště. Čago.